Takže nezdravě vás Pedu a dneska si ukážeme, jak se připojit na můj Minecraft server a můžu se na to rovnou vrhnout. Takže první, zapni Minecraft, musí to být 1.21.4, jinak si tam nenapojíte, pardon. A tady napíšete, co chcete, já si to pojmenuju třeba můj server a tady dáte adresu toho serveru. Jeda, to jsem nechtěl, pardon. Ten adresa je MC Legend EU Aternos.me. Tohle je adresa, dáte hotovo a už se vám tady ukáže jakoby prostě ten server, tak tady klikněte na to, dáte připojit se, já se připojuju takhle, tak už se vám to načte a jste tady. A kdo to bude jako první, tak mu dám OPčko a bude se mnou moc. Jo, ještě ale musíte mít aspoň Discord, abyste mohli se, počkejte, abyste mohli se mnou mluvit. Já vám dám OPčko a budeme spolu vytvářet server a to je zatím pro tohle všechno. A počkej, mohl bych vám ještě ukázat, jak se dělá to OPčko, aspoň návod na to. Takže půjdete do té aplikace, což pro mě je Aternos, tady jsem si to vyrobil. Půjdu do konzole a počkáte, až se vám to tady načte a tady napíšete OP a vaše jméno, takže v tom případě moje jméno je Petulas 123, ale Enter. A teď vidíte, že jsem operátor. Teď to napsalo, že jsem operátor. A teď si můžu dát lomeno game mode creative a vidíte, že můžu lítat. Takže tohle bylo všechno a zatím čau.